Takhle vypadá tady tenhle resort Blue Bamboo. Jsme to skoro jediní hosté. Možná přijeli nějací Španělé. Prosté chatky, ale je tady klídek. Celkem pěknou zahradu, jinak je to německý resort. Nějaký Němec, který zbalil Filipínku. Tam tohle je naše chatka. Tady za tou za tou sprchou. A tamhle to pokračuje nahoru ještě.